Kongresové výstavní a společenské centrum Aldis v Hradci Králové má opravené prostory. Razantní zásah do interiéru kongresového centra zcela jednoznačně zvýší komfort poskytovaných služeb. Takže my jsme postupně zrekonstruovali, nejdříve jsme šli přízemím, kde se udělala recepce a celé vlastně stropy. V loňském roce jsme udělali zbývající dvě patra, to znamená první a druhé patro. Dělali jsme úpravy na vzduchotechnice, elektrické instalaci, datové sítě jsme dělali, no a samozřejmě úpravy byly na barech a s tím související věci v zázemí. Kongresové centrum bylo otevřeno v roce 1993 a změny si už zasloužilo. Pokračovat se bude s úpravami i v dalším období, a to ve velkém sále. Změny se dotknou také sociálního zařízení. Opravené prostory si vychutnali i návštěvníci tradičního královéhradeckého městského plesu. Chtěl bych poděkovat všem, kteří jste přišli, protože jsme hradečáci. Přeji vám moc pěkný večer a příjemnou zábavu a děkuju za pozvání na pódium. Městský ples se letos konal už po 15. a nabídl bohatý program. Na velkém sále zahrála například Hradecká filharmonie. Na své si ale přišli i příznivci hradecké cymbálové muziky a dalších žánrů.